Ahoj, nacházíme se na Blanici, kde zrovna provádíme odlov kontrolní elektrickým agregátem. A jak takový odlov probíhá, se pojďme podívat. Než si řekneme, jak samotný lov elektrickým agregátem probíhá, ujasněme si, proč ryby pomocí elektriky lovíme. V našem případě lovíme ryby, abychom zjistili druhou skladbu rybí obsádky v dané lokalitě. V dalších případech můžeme lovit ryby generační, nebo naopak rybí násady, většinou pstruhů obecných. Dále takto lovíme ryby pro vědecké účely, provádíme hospodářské a další odlovy, nebo pomocí elektriky slovujeme ryby v mimořádných situacích, jako jsou havarijní úhyny. Zdůrazňuji, že lov elektrickým agregátem je zakázán a k provádění lovu jsou zapotřebí patřičná povolení. Obecně můžeme říci, že se agregát skládá ze 4 základních částí. Energetického zdroje, ovládací skřínky, přívodných vodičů a elektrod a rámu nebo brašny. Proces působení elektřiny na rybí tělo těžko popíš jednou větou, ale zjednodušeně řečeno je ryba přitahovaná ke kladné lovící elektrodě anodě, připevněné na lovící tyči, které lovec prolovuje zvolený úsek toku. Asistují mu to další členové lovící čety, kteří ryby odebírají a ukládají do kýblů či přenosných haltířů. Ke konci se ulovené ryby většinou zváží, změří, údaje se zaznamenají a ryby jsou použity k dalším účelům, pro které byly uloveny. Na odlovu na řece Blanici se studenti naučili obsluhovat elektrický agregát, podařilo se jim ulovit 8 rybích druhů, kde byl hodně zastoupen okoun říční. Závěrem bych chtěl říct, že studium naší škole není jen učení a vychlování se těžké látky, ale i o tady těch nádherných terénních cvičení. Takže jedeme!